Dávej! Je tu hezké bahínko! Tady! Doprava, doprava! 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 Takže doprava, doprava! Doprava! Ty vole! Ježiš! Mám! Dobrý, jděte! Jo! To už můžete, to jsme vyšlejnávali. Držte se. Já nevím koho. Hej, když jsme hráli ty hry nebo běhali, to mi nevadilo. Ale bože. Kde jsi, Šugre? Šugre. Stůj, pohodě. Půj, to jsi dej mi ruku. Dej mi ruku. A jdeme dál. Evio, tady chytni. Jak se jmenujete chytni, to nebudu zapomněl. Chytněte se, za ruky. Jo, a tady opatrně, tady je něco. Potom skočíme do pasu. Nejí to, asi nebudete muset obejít. Tady, ne, tam nechodí.